Počkej. Guten Morgen, Mann. Mají se připravenku. Voila. Záběr na vyzývatele. Nejdeš? Jsi srap, vole, Majne, jsi největší srap, vole, jsi sráč, vole. Každý ráno se mě ukloní a řekne dobrý den, pane mistře. A když budu chtít, tak mě zaběhne kamkoliv do 10. Pro jídlo. Kamkoliv, Na busák. jak je busák A Číňan. a Číňan. Ale platí to celý semestr, ne rok. Takže Semestr, do ledna. Do ledna. Voila. A tohle je ono, jo. Takže jdem na... Tak velká příprava, Majn jde na to. Páči, víš co, pak se ráno posede a bude křičet, vole. Ne. Považ se ještě jedno zrníčko vyklepat, hele, a neznám tě jako pana. Nikdy. Jako Majna. Majne, tak makruj, vole, máš to po dědovi, vole, co jsi sereš, vole. 3, 2, 1. Teď. Ať se musíš soustředit. Hele. Aha. Co je tam paprika, veď? No teď jo. Taková malinká paprička. A ještě tu druhou, ale jako, jestli to není jasný, jo? Majne, začal, teďka prohraješ, když to skončíš, vole. Palí tě? Začíná rudnout, ty vole. Ty vole, už mu začíná Teďka. A máš to v prdeli, Počkej, až bude... Majne, musíš do žvejka ukázat mi prázdnou pusu, jo, aby to bylo fér. Ty vole. Čo děláš? Co to děláš? To seš na to Palí. Malinko. Dáně tady koukáme na lůzra. Prohrál. Co nám chceš dělit po tvém prohraném zápase? Tady to smrdí feferonkou. Tady to smrdí jeho prdem, jo. I'm a loser. Sorry. My... Panoušci. A co nám řekne winner, který je schopný mluvit? V pohodě. Ty vole. Trošku pláčka.